Krásný den, jsem trošku ufuněná, protože jsem si tady dala 4kolovej hít, kruhák, leje země, ale to je jedno. Tak teď si dáme takovou lekci jogy, o kterou jste mě prosili. Tahle ta joga je na zpevnění středu těla, na toho kóru, ale toho obalu těla. Takže je to tady to vlastně celý kolem dokola. To, co nám drží to tělo hezky rovně a pohromadě. A hlavně nám drží hezky ty orgány uvnitř, jo. A tady ten... Ježiš, já funím, když jde svině z Buklice. Takže tady tu sestavu můžete dělat v těhotenství, abyste předcházeli nějakému většímu rozestupu břišních svalů, nebo jenom proto, aby to břicho prostě nezapomnělo fungovat, aby hezky ty orgány pořád tam pasovalo na svoje místo, aby vás nebolely záda. Zároveň to můžete dělat po porodu, po císaři 3 až 4 týdny. Já jsem cvičila hnedka druhý týden, ale já jsem blázen, takže klidně. Po konci 6 nedělí, 3., 4. týden, jak to ucítíte, nesmí vás ta jizva už bolet, jo? Po porodu, kdykoliv, po císaři, můžete praktikovat tady ty cviky a zároveň tady ty pozice jsou i důležitý na správnou činnost pohlavních reprodukčních ženských orgánů, takže jakýkoliv cysty, endometriózy, ty vole, to je možný. Všechno prostě to podporuje tu jejich funkci. Takže dalo se mě na to asi 6 holek, takže jsem si říkala, že dám chvilku valet jí svojí dynamický vášni a ukážu vám tady ty pozice, protože zpevněný střed těla je strašně důležitý. Takže budeme to dělat tak, že zkusíme všechno po 10 a je fajn to dělat každý den. Můžete si to zvýšit vždycky až na 20 a opakovat to vždycky jednou, ten cvik po 10 nebo po 20, 10, 12, 15, jo, do té 20 víc už není třeba. Takže jdeme na to. Lehneme si na záda a dáme nohy do motýlka, to znamená chodidla k sobě, paty k stytký kosti, ke kostrči. Tak. Dáme si ruce v týl a budeme jenom dávat. Jedna noha k sobě, druhá k sobě, takže se polsky chodidel dotýkají. Bedra jsou na podložce, břicho pořád vtažení intenzivně dovnitř. Nádech v pozici, výdech se hýbete. Bedra a břicho tlačíte pořád dovnitř. Obě nohy se počítají jako jedna, jo? Takže tohle je jedna. Poslední. Tak a teď budeme ty nohy jenom protahovat do dálky. Ukážu. Takže chodidlo celou plochou na zemi a jenom sunete do natažení. Vy si nechte záda, bedra, hlavu na zemi, pořád nechte hlavu v týl. Když se noha protahuje do dálky, tlačíte břicho dovnitř. Tak a teď zvedneme nohu, pravý úhel, položíme, přitáhneme. Půjdeme každou nohou zvlášť. Horní část těla leží pořád celou plochou na podložce. Já jsem zvednutá jenom protože si to chci stížit. Ale jinak si nechte určitě celou plochu zad i hlavu na podložce. Zase, když cítíte, že to břicho pracuje, vtáhnout dovnitř. Druhá noha. Naposledy. Pravý úhel a jenom budeme dávat nohu trošku do strany a zpátky. Bedra celou plochou na podložce. Cítíte, že se zvedají. Menší rozsah, jo, to uvidíte, že se takhle zvedají.
Když břicho zavírá, táhnout dovnitř. Natáhneme nohy a to samý. Pořád tlačíte břicho dovnitř. Dýchejte jenom nosem. Druhá noha. Uvolníme. Přejdeme do kočky. Takže hezky na všechny 4. Kolena na šířku, pán ve břicho dovnitř. Neprohýbejte, hezky trošku mírně zakulačte. A budeme střídavě jenom tlačit. Pravá noha, pravý koleno do podložky, levá dlaň do podložky. A břicho dovnitř. 5 dechů. Druhý koleno, druhá dlaň úplně volný. Nádech s výdechem výměna. Výměna s výdechem. Břicho dovnitř. Výměna. Opravdu silou, kolenem a dlaní do podložky. Druhá strana. Druhá. Druhá. Super. Tohle to je v průběhu těhotenství, po porodu, po 6 nedělí. Teď 2 pozice, které pomáhají hodně na tu endometriózu a nemuseli by třeba dělat dobře po tom porodu, po tom císaři, tak těch si nevšímejte, můžete zkoušet později, až už to břicho opravdu vůbec nepocítíte, tak budete posilovat bedra a spíš tu zadní část toho kóru, jo. Lehnete si na břicho, nebudu vidět asi jen kousek. Nevadí, spojíte ruce do pistole, brada opřená o podložku, nádech a s výdechem, nohy celou plochou na podložce i nárty a jenom zvedáte ruce nahoru, hrudník nahoru, pozice hada, 10 dechů. Je tady tendence zvedat nárty z podložky, tak je tam přilepte. Ukazováčky co nejvíc nahoru. A uvolníme. Další pozice. Super příprava na porod, menstruační bolesti, zpevnění středu těla, hormonální problémy. Pozice obráceného mostu. Já vám to ukážu z více stran. Důležitý je propí nohy, chodidla tlačit k podložce, pánev co nejvíc nahoru, prsty směřují k patám. Můžete dostat křeče do prstů, do chodidel, do nártů. Je to v ceně, nic to neznamená a časem to přebolí, jo. Takže nohy k podložce, prsty k patám a nahoru a hlava visí volně dozadu. 10 dechů. Super. Pokud máte nějaký akutní problémy nebo jste přesně po tom císaři, máte nějaký ty hormonální procesy v těle, které nejsou správně, tak to dělejte 2krát denně, v případě prevence 1 denně nebo 2krát až 3krát týdně. Až ucítíte zlepšení, můžete třeba ubírat, ale i když to budete dělat do konce života, tak to nikdy nebude špatně. Mějte se moc krásně a těším se, až se uvidíme, doufám, že to bude brzo. Třeba v máji.